Ahoj děti, strana nadepsaná na dva je zakončena pátým cvičením, což je cvičení, které opět zvládnete samostatně. Připomínám, přečíst zadání, přerušit video, samostatně vypracovat a potom se vrátit, protože si porovnáme řešení a také se podíváme na interaktivní cvičení. Dejte se do práce. Výborně, děkuji. Tak jaké bylo zadání? Přečti a zakroužkuj. Krouskovat jste měli malé n. Takže tady je pro opakování velké na malé n. Přečtu si nejdříve celý řádek n, j, i, n a m, t, n, u, p. No, označím no. tady, tady, pozor, tohle má dvě, dva kopečky, to je M, tady a tady, já jsem našel čtyřinu, vždy si všechno nechávám překontrolovat, porovnám, no a já to mám takhle a mám to stejně, tak to budu mít dobře, a vy? Také. No a nyní se pustíme do procvičování malých písmen. Pozorně poslouchejte. U. Kde je U? Barvu nahoru. Tady. U. L. L. T. T.

É? e I. I. e É. Modra, ano. É. É. J. Né, esplésci? Ano. J. M. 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 U. No? Slyšeli jste dlouze? U. Oranžová pastelka je ve vašich rukou. A. A. A to by stačilo. Já si myslím, že jsme důkladně procvičili malá písmena.